Kapitola první. Výročí. Oslavy se nemohl účastnit jenom doktor Pěnkava a sestra Daňková, kteří měli službu. Přesto i oni mi přišli připít na zdraví šampaňským a doktor Pěnkava dokonce pronesl veršovanou zdravici, dílo celého oddělení, aby mu byla vynahrazena neúčast u slavnostní tabule. Skvělá nálada už dávno rozehřála mou pracovnu, Vzpomínalo se na příhody stokrát vyprávěné a přesto stále úspěšné. V židlích a křesilkách kolem stěn se se sklenkami v rukou srdečně smály lékaři i sestry příběhům z nevyčerpatelné studnice doktora Jiráska. <laughs> Samozřejmě vůbec nepředpokládala, že se s ní ten výtah zastaví už ve třetím patře. Já stojím na chodbě, dveře výtahu se najednou rozestoupí, a uvnitř vidím jejich 100 kilogramů živé váhy v zápalu jazz gymnastiky. Vůbec jsem nevěděl, jestli mám přistoupit nebo ne. Že se to stane zrovna tobě. Smál jsem se spolu s ostatními. Pane doktore, hlasila staniční sestra, na tuhle krabici jste ještě zapomněl. Vidíte, a přitom má nějakou podezřelou váhu. To je od sester, co? Začal jsem se dobývat do tuhého kartonového obalu, na kterém byla ozdobným písmem vymalována číslice 50. Odkryl jsem víko a pod ním jsem nejdříve objevil malé dřevěné prasátko, ovázané dlouhou světle modrou pentlí s pěkně vyvedeným nápisem Mudr Pavlu Richterovi k 50. narozeninám věnují sestry. Krabice ale byla pořád plná. A všichni mě také vybízeli k dalšímu objevování obsahu. Hned pod prasátkem jsem našel úhledně zabalenou malou lahvičku Praděda. A vedle ní právě takovou. Vybalil jsem třetí, pátou, osmou. V krabicích bylo rovných padesát. Obvyklejší je, že se v kruhu přátel sedává při sklence za dlouhých zimních večerů. A konec léta patřívá táborákům, ale když někomu připadnou padesátiny jako mně, nakonec srpna, oslavit se to musí. Téměř celé kožní oddělení si zajistilo dovolenou tak, aby mi připravilo pěkné narozeniny. Tak ten nový kluk nastoupí nakonec opravdu k nám, sdělil mi trochu stranou primář. Brál mě vlastně už taky jako primáře, protože bylo jasné, že za tři roky, kdy půjde do důchodu, převalí se balvan celého kožního na mých pět křížků. Však to taky bylo, než se rozhoupal. Takže nakonec zakotví u nás. Přijal jsem informaci. A Václavé, otázal jsem se ještě primáře, nevíš, jestli je ženatý nebo svobodný vždyť. On je, myslím, nějaký starší. A jak to bude mít s vojnou? Podle papíru, co mám na stole, je svobodný. A je mu 1 Ovšem, jak to mají tihle kluci s vojnou, tak to opravdu nevím. A kdy má vůbec nastoupit, víme to? Do rozhovoru se vmísila jedna ze sester trochu už v náladě. Pojďte s námi tančit, parket je horký, jak říká doktor Jirásek. Hned, Jituško, já vás naučím figury, o jakých jste ještě neslyšela. A primář, tak jak seděl na židli, se zavrtěl v ramenou a sevřel dlaně v pěsti, aby naznačil moderní taneční pohyb podle svých představ. Jitka vypískla: Jste jednička, tak pojďte! a odvlnila se do středu mé pracovny. Primář Blatnický opět navázal na předchozí rozhovor: V pondělí 2. září by tady měl být. Já ti ho dám, Pavle, k dispozici. Rozvrhně mu práci podle toho, jak ti to bude vyhovovat. Nebudu ti do toho mluvit. No, potřebovat ho budu, to se ví. Ale abych ti řekl pravdu, ani nevím, jak mu mám vlastně říkat. Jestli Ráč, nebo jenom Džo, vždyť nepoznáš, co je příjmení a co vlastní jméno. Zeptej se ho, jak mu říká maminka. Já už si to jméno pamatuju, protože jsem to teď musel psát asi šestkrát nebo dokonce osmkrát, překvapil mě primář. Jmenuje se jednoduše Raja Putra Hariana Sulejda Mysur Ahmadi Panjab. Kapitola 2. Přistání. Září se obyčejně řadí k podzimním měsícům. Ten rok ale patřilo jednoznačně létu. Koupaliště sice obležená nebyla, ale ne proto, že by hladinu už olízl podzim, nýbrž proto, že to pondělí všechny děti od maminek pěkně vyžehlené a upravené hleděly opálenými obličej na stejně upravené a opálené učitelky. A přesto, že bylo pondělí, dokonce na začátku září, měl jsem dobrou náladu, či spíše klidný a vyrovnaný pocit. Když jsem kráčel prosluněným ránem mezi pavilony nemocnice, mohl jsem se ohlédnout po své lékařské praxi, ne s nabubřelou píchou, ale s čistým svědomím a snad i s hrdostí. Nad hlavou se mi klenuly mohutné koruny kaštanů a lip, které ještě nechtěly odevzdat své listí, mezi nimi probleskovala italská obloha. Já jsem přitom přemýšlel o dívce, kterou jsem slíbil objednat na začátek září k celkovému dermatologickému vyšetření. Míru milovnou náladu ostře prořízl rachotivý zvuk motoru. Až jsem uskočil z asfaltové silničky a právě v tom okamžiku mě předjel nízký sportovní automobil, který asi po 50 metrech rozzářil dvě mohutná brzdová světla a uhnul doprava. Trochu mě to popudilo. Proč já chodím do práce pěšky, abych nepřidával areálu nemocnice na hluku a splodinách, když přitom se tu prohání nějaký závodník bez ohledu na cokoliv kolem sebe? Pak mě napadlo, že možná veze do porodnice ženu. Jede na chirurgii nebo na dětské. Však se to jistě dozvím, protože takové auto těmito silničkami ještě nejelo takže si ho asi všimlo víc lidí. To už jsem došel ke křižovatce nemocničních silnic, když jsem se vydal doprava a pak ještě doleva, zkrátil jsem si cestu parčíkem a stanul před kožním oddělením. U chodníku si dva hoši prohlíželi červený sportovní vůz, odpočívající po závratném letu. Také jsem ho se zájmem obešel. Před mou pracovnou seděl na dřevěné lavici kudnatý osmahlý mladý muž, který se vymrštěl jako pružina v okamžiku, když spatřil, jak odmykám pracovnu. Hned mě také oslovil. Vy jste doktor Richter, zásupce primáře? Z řeči zavanul cizokrajný přízvuk. Ano, ano, to jsem já, pojďte dál. Já jsem Rajaputra Putra, Haryana Sule, Damajsur, Ahma di Panjab. Měl jsem dojem, že pronesl nejspíš tajnou zaklínací formuli, kterou bych stěží dokázal opakovat. Řekl to docela jinak než primář. Lépe. Vystupoval umírněně. Jeho čeština byla až roztomilá. A vy se nechcete vrátit do Indie? Začal jsem asi nevhodně, protože mladý Ind zrozpačitěl a chvíli čekal s odpovědí. Vrátím, ale asi až za tři roky. Můj otec mne dřív nechce vidět. V tom okamžiku mi ho bylo líto. Neznám poměry v indických rodinách, ale snadno jsem si uměl představit, že tamní vztahy jsou řízeny množstvím tradičních náboženských předsudků. Nechtěl jsem ho proto dál vyslíchat a pokračoval jsem věcněji. Tak vás tedy tady vítám, zde na kožním oddělení. Věřím, že se vám obor bude líbit a časem se z vás stane fanda do kožního lékařství. Fanda! upřesňoval si Int. Myslím, že dermatologie se stane vaší zálibou, to se tak říká. Ano, rozumím. Navrhuji vám, abychom do října chodili na vizitu spolu a pak bych vám přidělil pokoje 7 až 11 a podle toho, jak si povedete, bych vám od nového roku přidal. Myslím zatím pokoje. Souhlasíte? Byla to formální otázka, protože kdyby nesouhlasil, jedině by mě to dopálilo a stejně by dělal to, co já mu přidělím. Samozřejmě, pane doktore, chcete-li, můžeme si teď pokoje projít, abyste si udělal představu. Teď ne, děkuji. Chci si ještě něco zařídit. Mohu už jít? Usmál se dokonalým bělostným chrupem a já jsem zůstal překvapeně hledět, protože tak promptní odpor jsem nečekal. Bylo by ale nesmyslné, abych lpěl na svém návrhu, zvláště když jsem ho uvedl slovem chcete-li. Mírně jsem tedy přikývl, in se uklonil, měkce chce řekl naschledanou a zmizel zase za dveřmi. Kapitola 3. Slabost byl jsem překvapen, když za mnou do práce přišla Petra. Dokud byla malá holčička, chodívala za mnou často. Měl jsem vždycky radost, když ze školy dříve než došla domů, zabloudila na kožní za tátou. Později měla už asi lepší nápady, takže od maturity se za mnou přišla podívat jen asi dvakrát. Petro, potěšil jsem se, ty se mi ještě trefíš, co by ne? to víš, mám padesátiletého fotříka, tak to jsem ještě nikdy neměla, tak si ho musím pořádně prohlídnout. Nevím, co je na takové fosílii ještě k vidění. To si měla přijít do poledne, podívat se na Harianu Panžába. Přehodil jsem si lehkou bundu a vyšel spolu s Petrou z oddělení. Na rozhovor navázala dcera až venku. Slyšela jsem, že jezdí nějakou sportovní červenou károu, říkali holky, že stojí za vidění. A nejen prý to auto. Ale Petro, ty mě lekáš. Abych si nepromluvil s tím tvým Richardem. Nevím, jestli by měl porozumění pro červenou káru. Smál jsem se, protože jsem pochopil, proč tak najednou našla ke mně cestu. Chtěla se jednoduše seznámit s Indem, o kterém už asi slyšela víc, než bych předpokládal. Jo, dneska jdeme s Ríšou do divadla. Řekni mě, aby se mnou nepočítala z večeří. Snad nebude, přestal jsem dceru vnímat. Do hlavy mi najednou vstoupla horkost, před očima se mi zdešeřilo, takže jsem se musel zastavit. Tati, co ti je? Pojď si sem sednout. Vedla mě klavičce pod kaštanem. A teď jsem byl moc rád, že pro mě přišla. Nevnímal jsem ani, že mě podpírala, kolena se mi třásla, trochu mi bylo na zvracení, snažil jsem se zhluboka dýchat a ve tváři vedle sedící dcery jsem četl úzkost a strach. To nic není, Petro. Já jsem už něco podobného měl nedávno. Asi jsem se překouřil a překávoval. Za chvilku jsem fit. Tatinku, ty si toho bereš strašně moc a brzo dopadneš jako primář hejzlár. Ale Petro, nestráš. Nic se neboj, tohle infarkt není, to bych vypadal přece jenom jinak. Tati, hladila mě po prošedivělých skráních, nebuď nemocný. Řekla to jako malá holka, kdo šel kolem a neznal by nás, určitě by si myslel, že jsem jeden z těch stárnoucích elegánů, co útočí na dvacítky. Bylo mi to ale jedno. Seděli jsme tak asi pět minut. Konečně palčivost z hlavy zmizela a začalo se mi dýchat volněji a vrátil se mi i subjektivní pocit zdraví. Teď mě Petra chytla kolem ramen a zažadonila. Já bych chtěla, abychom jeli tuto neděli zase ven, jako jsme jezdívali, ještě Tatra plánem podél Sázavy a Berounky. Udělali bychom si oheň, ty bys hrál na kytaru, a my bychom tě poslouchali. Pojeďme. Musel jsem se usmát. Ale Peťulo! Oslovil jsem mi mimo děk dětským jménem. Ty myslíš, že bychom ještě přemluvili bráchu? Vždyť už má svou rodinu. Jezdí přece s ní. Já bych to s ním domluvila, nadchla se dcera. Když Béďu přemluvíš, tak pro mě za mě. Rozjímali jsme tak ještě chvíli. A mně se udělalo docela dobře. Ani jsem nespozoroval, jak na silničce přímo proti nám zastavil červený sporták. Pružným krokem proti nám vykročil snědý, elegantně oblečený muž a bez rozpaků usedl vedle nás ku podivu z mé strany. Zrovna jedu za vámi a už jsem myslel, že vás nestihnu, pane doktore. Tak, abych vás představil. To je doktor Rádža Putra Hariana Sulejda Mysur Ahmandi Panjab. A to je moje dcera Petra. Následoval jeden zvědavý dívčí úsměv a jeden profesionální jako reklama na chrup. No a co jste vlastně potřeboval, pane kolego? E, chtěl jsem vás poprosit, jestli bych si mohl do vaší pracovny složit nějaké své věci. Mám tady v autě pár knížek, jeden kufr a ještě několik maličkostí. Bylo by to asi na tři týdny, déle určitě ne. Ale jistě, tady vám půjčím klíč, dejte si to tam, dejte si, co tam potřebujete dát. Horoval jsem, ačkoliv rád jsem zrovna nebyl. Děkuji mnohokrát, pane primáři, jste velmi laskav, jen zástupce. Ince klaněl s klíčem a ustupoval k červené závodničce. Měl už otevřené dveře, ale obrátil se k nám ještě s otázkou nebo spíš oznámením. Můžu se u vás v pracovně dnes vyspat? To jsem vůbec nebyl rád. Co si myslí? Mám tam spoustu soukromých listin přece nejde. Chlapec začíná trochu přehánět. Podíval jsem se mu přísně do Antracitových očí a odpověděl, ale jistě pane kolego samozřejmě, In sedl do auta, zahřměl a zmizel. Kapitola čtvrtá, co zavinila paní Brošková. Jako každé úterý a pátek jsme se schromáždili před sesternou kožního oddělení a úderem půl jedenácté zde stanul primář. Býval přesný odjak živa, ale teď mu záleželo na tom, aby ze svých zásad, které ho provázeli celým životem, do důchodu už neslevil. Ačkoliv nebyl příliš vysoký, získal si autoritu zcela nenuceně a přirozeným způsobem. Nikdy jsem neslyšel, že by zvýšil hlas. A přesto ho všichni v úctě respektovali. Získal si převahu prostě tím, co znal a uměl. Mohli bychom vyrazit, bylo však ještě třeba chvilku počkat na doktora Harianu Panžába. Teprve v půl jedenácté a čtyři minuty primářova velitelského času jsme zahájili. Paní Somrové, jak zem téměř vymizel, bude potřeba ovšem vysadit léky, takže zatím čekáme. Celý konvoj míjel lůžko za lůžkem, chod vizity se v celku neodlišoval od ostatních úterků a pátků. Přesto se ve všech přítomných zahnízdil určitý neklid. Stali jsme už v pokoji číslo tři, když jsem pochopil, čím to je. Indický kolega žvíkal. To bylo něco na primáře. Ten však pronával ostatních myšlenek, nedovedl přesně oddělit to, co ho znepokojovalo, jenomže já jsem to už věděl. Doktor Panžáb byl u nás 14 dní. Po celou tu dobu jsem věděl, že je to typ Hezona, který až přemrštěně dbá na svůj zevnějšek a působí vlastně jako frajer. Konkrétně mu ale nešlo vytknout nic, mluvil málo a pokud něco řekl, vzbuzovalo to sympatie tím přízvukem. Sestry si získal jednoznačně. Sám sebe jsem se ptal, jestli náhodou nemám vztek na to, že do naší nemocniční rodiny vstoupil muž a zrovna tohoto typu. V tom to ale nebylo. Asi jsem se na sebe zlobil proto, že mu nedokážu nic říct. Ale proč to nedokážu, to opravdu nevím. Vždy je o 20 let mladší a po odborné stránce ho převyšuju při nejmenším svou praxí, jenomže vytknout mu jeho suverénost nedokážu. Mnohokrát jsem si doma říkal, co všechno mu hezky odplic povím, ale na oddělení to zase vyprchá. Poslouchal jsem na půl ucha doktora Jiráska, když mluvil o svých pacientech. Probrala mě až poznámka pronesená rostomilou češtinou. Tu pixpastu bych vysadil vůbec všichni stichli. Tak teď pohár přetekl. Byl jsem si jist, že primář právě teď mladého kolegu setře. Slyšel jsem v duchu už předem stupňující se bouři. Primář Blatnický, jako téměř každý starší lékař, velice těžko snášel odborné připomínky takových zajíců, jako byl Harjana Panžáb a navíc odjakživa prosazoval myšlenku, že pacient Nikdy nesmí narazit na problém různého názoru na léčbu své nemoci. Je to samozřejmé, podrývá se tím důvěra v lékaře a nepřímo zhoršuje stav pacienta. Jistě, že se léčbné postupy mohou lišit, třeba že vedou ke stejnému cíli, tomu však lajk nevěří. Pokud má někdo jiný názor, ať to řekne, ale za dveřmi. Navíc, Pixpastu zde navrhl sám primář a stav se také začal lepšit. Mečelo se dlouho a paní Brošková, které se to týkalo nejvíc, jen z postele těkala očima z jednoho na druhého. Primář Blatnický se pomalu ohlédl do bezedně černých očí a řekl možná máte pravdu, vysaďte tu pix pastu. Int neřekl nic, jen dál žvíkal. Byl jsem zklamán. Byl jsem zklamán tím, že mu primář nic neřekl. Ale třeba mu chce říct své až venku. Vlastně je to pochopitelné, přece nebude dělat paní Broškové divadlo. Všichni jsme na chodbě čekali senzaci a hrnuli se ze dveří. Nestalo se vůbec nic. Namísto toho jsme přešli do dalšího pokoje. Nic. Je to možné? Václave, uhodil jsem po vizitě snad až moc z na primáře. Proč si to tak nechal? Starý lékařen pokrčil rameny. Já jsem ti ho, Pavle, předal. Je tvůj. Proč si mu neřekl nic ty? Od primáře jsem odešel ne už rozpačitě, ale odhodlaně. Oznámím tomu chlapečkovi jednak to, že pixpasta je v případě paní Broškové zcela indikována a bude se jí tedy léčit nadále. A pak mu řeknu. Dobrý den, pane doktore. Začal družně, sotva jsem ušel po chorbě pět kroků. Chytil mě kolem ramen jako svého druha ze sportovního klubu a pokračoval. Já se vám jenom chtěl říct, že už mám hotový klíček od vaší pracovny, takže už vás nebudu muset obtěžovat, když si budu chtít odnést některé ze svých věcí. Podíval jsem se do očí, jak ulitých z vesmíru a ujistil ho. Jistě, to je v pořádku. Děkuji vám, pane kolego. Poplácal mě po zádech způsobem, jakým se hodnotí koně. Buďte zdrav, pane doktore!